satele, ty sem přišli nás podpořit. A taky děkuji všem novinářům, kteří o nás projevili zájem, ačkoliv to na začátku ještě před týdny vypadá, že dopadneme úplně blbě. Tak teď výsledek je, musím říci, velice dobrý. Z kterých důvodů? Ukázalo se, že jsme velmi stabilizovaná strana. Strana nejenom v Praze, nejbliž taky v Českých. S pomocí starostů jsme opravdu strana, která ne, jak ti kteří říkali, je přechodný jev, nejbliž naprosto stabilizovaná strana. Za druhé, ano, ztratili jsme hlasy, ale v té míře, kterou jsem očekával, když jsme vstoupili do vlády, já jsem říkal, když převezmeme ty ministerstva, které potřebují reformu a víme, že musíme dělat tvrdé škrté změny, tak ztratíme třetinu našich voličů. Ani to nebyla celá třetina, takže vlastně jsem velice rád i s tímto úspěchem. Jedna je jisté, že existuje teď strana stabilizovaná, silná, uzavřená, sevřená a solidární, která bude hájet naše hodnoty. My se neprodáme za nějakou účast na vládě, my jsme dále připraveni bojovat za ty hodnoty, na které jsme nastoupili. A proto bude domů nedodržovat. Vzhledem k tomu, že tedy výsledek je velice prapodivný, neboť vítězila do jisté míry levice, ale vítězili tedy taky demagogické a populistické strany, tak je mi líto každého, který teď bude pověřen sestavení vlády. Nebo to bude vláda nestabilní ze struktury této budoucí sněmovny. Je jasný, že to bude už sestavit tu vládu obyčejně obtížné a že nebude mít dlouhou výdrž. Je mi líto, já bych si přál, abych měl jasnější volební výsledek a vládu, která může převzít plnou odpovědnost. Teď to bude rozproušená skleróza České republiky. Obávám se, že to je výsledek těchto voleb. Ale já bych teď rád poděkoval všem našim příznivcům, přátelům, často i lidi, kteří vůbec nejsou členové strany, kteří nás v kampani podpořili. Ať je to v Praze nebo venku, kdekoliv jsem projel, jsem nadšený z té spolupráce a podpory. Já bych se rád u všech poděkoval. A teď, jak se sluší a patří, bych rád taky popřál vítězi těchto voleb, sociální demokracii, ačkoliv, jak řečeno, ten úkol jim nezávidím. Přiznajme taky, že pan Babiš se svým tažením je veliký úspěch, blahopřeju mu taky a doufám, že všichni trošku zmoudří budoucí sněmovny. Děkuju mnoho. Dámy a pánové, dovolte, ke slovům pana předsedy připojil poděkování všem našim voličům za důvěru. Chtěl bych je ujistit, že žádný z jejich hlasů nebude promarněn, že ta politická síla, kterou nám svěřili, bude využita k tomu, aby ideje a hodnoty, které od nás očekávali a očekávají chránit, budou dostatečně ochráněny. Že víme jak na to, že to dokážeme dostatečně kvalifikovaně a dostatečně profesionálně. Volby vyhrály komunistické, socialistické a populistické strany, to je prostě fakt. Ale největší odpovědnost za obhajobu konzervativních hodnot je volbami svěřeno TOP 09 a my tu odpovědnost zvládneme. My víme jak na to, a to, co od nás naši voliči očekávají, zvládneme. Děkuji jim a slibuji, že to dokážeme.
Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mě, abych i já jako předseda Starostů a nezávislých poděkoval všem voličům za hlasy pro kandidátky TOP 09, na kterých i naši starostové kandidovali. Chtěl bych vyzvednout jedno slovo. To slovo se jmenuje stabilita. Česká republika bude v tomto volebním období stabilitu patrně velmi postrádat. A já bych velmi rád poděkoval Karlu Schwarzenbergovi, Miroslavu Kalouskovi i straně TOP 09 i všem našim starostům za stabilitu, které toto spojenectví na českou politickou scénu vneslo. Jsme stabilní pakt, stabilní dvě strany, které spolu spolupracují a jsme připraveni to tak dělat i ve sněmovně a být jasnou, tvrdou opozicí a prosazovat naše cíle. Děkuji vám za vaše hlasy.